Mafia Definitive Edition a dneska to dohráváme. Poslední mise. Kristus Pán nám konečně procitl. Už jsem chtěla volat koronera. Promiň. Nějak se mi špatně spalo, zlato. Mně taky. Mlel si sebou celou noc. Tak jo, co si proved? Jsem jenom šťastný. Ještě aby ne, panáčku. Přemýšlel jsem... Vážně? To zavolám do novin. A že bychom si mohli všichni vyrazit na pobřeží. Vážně? Nemusíš do práce? S Pauly jsme si přišli na nějaký prachy. Ha, konečně mu vyšel jeden z jeho praštěných nápadů? Něco takovýho. Zbal nějaký věci, zajdu za Paulím a pak vás vyzvednu. Co mi to tajíš, Tommy? Nic. Jasně, s Paulím jste najednou zbohatli a teď chceš na pár dní zmizet z města. To mi nesedí. Jaký smysl mají prachy, když je nemůžeš utratit? O to nejde. Hýbeš se. Dokonce i když jenom stojíš. Jsi z něčeho nervózní. A nejspíš nevíš z čeho. To bude ono. Tak na to radši přijď dřív, než se k Paulímu dostaneš. Jen pro případ, že bys byl nervózní z něho. Ha, Pauli je v cajku, o to se neboj. Tak za chvíli tě tu čekám. Tak jo, jdeme vyzvednout Paulího, který je na 100% v cajku. No, já jsem zvědavý, no minule jsem byl trošku naštvaný, protože ty dvě mise byly úplně takový, úplně vohovní, to vůbec neodpovídalo tomu originálu. A jako, proč prostě Salieri už rovnou jako řekl o těch diamantech, který byl zaměněn za FED, to je úplně zbytečný prvek tomu. Vždyť i ty diamanty by byly důvod k tomu, jako dát se k Paulímu a udělat tu banku, protože bychom zjistili, že s náma Salieri vyjebává. Oni do toho ještě museli dát drogy, jako aby to bylo víc špatný. To je prostě vidět, že to dělali amici. Diamanty špatný nejsou, drogy jsou špatný. Basta. And that all the resources of the Lost Heaven Police Department were available to the case's lead investigator. However, despite conducting numerous interviews and fielding calls from the public, an actionable lead has yet to be found. Nebude žádný bordel už. Pod čím zase byl ten omezovač rychlosti? Já vím, že se Tibor mi smál, ten mi poslal nějaký video, nebo ne video, nahrávku, ne, jak prostě si pouští tu mafii. Já tam říkám, je to pod F4? F5, takhle, a on tam do toho, ne, je to, jo, L-ko to je, hele, dobrý, vidíš, jsem si to musel vybavit, díky, je to L-ko, ty vole. Jo, já už neomezovač tam nechám, pojedeme důchodcovským tempem, není kam spěchat. Tohle je poslední epizoda a já tam možná pak ještě dám tu jízdu, co tady udělali. Jako bonusovku bych mohl udělat prostě... Aha, já jsem se jich ještě nezbavil, tak musím přidat. Dobrý. Jo, počkej, nesmím přijet ke kšeftu zase, co? S chlupatejma u prdele. Jo, příště si dáme už pak Mafii 2. Na to jsem zvědavej. Ta je dělaná ještě podle Daniela Vávry, takže tam dodrželi vlastně, tyjo, co se děje? Řekl, že mě ztratili, ne? To je úplně zbytečná honička policajtů. A co se dá dělat? Stejně to je poslední mise. Já předpokládám, že bude dohrán tak za 20 minut, že jo? Je to jenom ta galerie.
Počkej, vy jsou jak moc rychlí. Vystupte. Já na vás počkám. Tohle fungovalo i v té originální mafii. Takhle s nima vyjebat. Já musím do jiný čtvrtě a ono to pak zmizí, že jo? Tak je to vlastně asi udělané. Já furt nikdy nevím, kde je ta hranice, kdy to začne blikat. No to není časově, ono je to vždycky podle vzdálenosti. Ty vole. A tohle už přestává být zábava. Tak jo, zbavili jsme se policajtů. Tak se jede k Paulímu. Honička, já ji tam určitě urychlím, ale když tak si to tady radši takhle řeknu, abych na to nezapomněl. S touhle čtvrtí to jde skop. Slyšel jsi včera ten kravál? Ne, byl jsem na noční. Ten chlap nad náma dělal strašný bordel. Zase. No, měl party. Vyhrál balík peněz v pokru. Pauli? Pauli? Kde jsou kurva prachy? Jsou pryč. Pane bože. To je snad zlej sen. Pauli? Tady to taky nějak předělali, že jo? Něco mi říká, že nedodrželi ten originální námět. Pauli. Same? To jsem já. Tom. Kde je Pauli? Pauli je mrtvý. Dívám se na ně, leží tu na chodbě. Dvě díry v hlavě. Pane bože, já chtěl jsem ho varovat. Před čím? Kriste, pane, dlužím vám svůj život dokonce třikrát. Varovat před čím, Same? Před Salierim. Dozvěděl se o té vaší vance. Jsi v průsadu, Tome, musíš zmizet. Dobře. Dobře. Ale potřebuji nějaký prachy, abych mohl s holkama vypadnout. Seženeš je? Jasně. Pro tebe cokoliv. Mám přijít k Paulímu? Ne. Ne, tady zůstat nemůžu. Sejdeme se v městské galerii. Počkej, tohle je pěkná ptákovina. Proč by galerii navrhoval Tom? Když ho sám chce vojebat. Ten proto přece navrhnul tu galerii. To je ono, už si vzpomínám, proto mi to tady taky nesedlo. Tohle je přece úplně z prdele zase udělan. Ten důvod, proč se jde do galerie, je, že prostě sám přichystal pást, a ne, že prostě Tom by nechtěl se setkat tady. Naopak, tady by měl šanci případný gorily sejmout, že jo? No mně se to taky nelíbí. Souhlasím s tebou. Ty vole. Jako fakt to nechápu, ty hangáry. To je prostě věc, že to dělali amici, kteří absolutně nepochopili ten původní příběh. A řekli si, haha, to bude vtipný, když to trošku naboostujeme o víc přestřelek, o víc skriptů.
něco vyřežeme a uděláme to prostě jenom script fest Krejse vystřel. O tom určitě bude celá ta galerie, hele. Budu se krejt, budu v pohodě. Nebudu se krejt, umřu. Já jsem zvědavý, jak to bude těžký. Ale... Já hlavně doufám, že to bude končit stejně, že prostě tam půjde ten sám a... Já už si to nevybavuju totiž. Doufám, že tam nedělali žádné změny, protože já si to fakt nevybavuju, co se tam děje. Ale normálně už se bojím, fakt se normálně bojím, že i tu galerii posrali. Stačí, že posrali úplně konec. A přátelství je sračka, není tady žádné poselství. Tak jo, perte mi to rovnou do žíly. Ani se nehni, Tome. Do prdele. Ahoj, Tome. Same? Co to má znamenat? S Paulím... Mě to děláte těžký. To vím, Same. A mrzí mě to, ale potřebuju zmizet z města. Pomůžeš mi nebo ne? A už to děláš zase. Nutíš mě volit mezi přáteli a rodinou. Tady máš, co zhledal u Paulího. Svůj podíl. Víc, než si zasloužíš. Same. Ty jsi ho zabil. Ty jsi zabil Paulího! Ne. Paulí se zabil sám. Vypadáš, že tě to vzalo. Mám prostě dobrou náladu. S Donem si teď skvěle rozumíme. Stoupám nahoru. A právě jsem našel velký pytel peněz. Don ví o Frankovi, Tome. I o ty kurvě. Kurvě? No, tohle je prostě úplně další nesmysl. Byla to samovokurvaná jeho pokyn. Jsme ji nechali žít. Je mi líto, Tome. Jako tohle prostě úplně nesmysl. Business má jasný pravidla. Ale je to škoda. Don Salieri... Tě měl vážně rád. Na tvým pohřbu si oba pobrečíme. Připadáš si teď bůhví jak loajální. Ale tak to není. Máš jenom strach. Možná. Ale kdyby ses čas od času ohlídnul přes rameno, mohl si žít ještě krapet díl. S Bohem. Ať moc netrpí, hoši. Je to kámoš. On už je rovnou v kavoru, super. Hele, že ono je to tak, že když se poprvé netrfím do té hlavy, já se nemám kam kryt, ale... Ty vole, někdy ta hlava je prostě na jeden zásah. Jo, tak sám teďka rozhoduje o tom, kde přijmu tady do rodiny, to je teda opravdu mazánek, hele. Tohle na skip to ven, když se mu střelí do té ruky. Tak, hlava. Tam ještě jeden byl někde, nevím kde je teďka. Kam jsi jenom zmizel, Sam?
tady se dejí nudy. No moment, a kam jako vedou tyhle schody? Teď ten interiér v té původní mafii dělali přesně podle té galerie, ne? Viděl jsem z toho i záběry, někdo udělal na YouTube na mé procházku tou galerii. Takže oni i předělali ten interiér úplně zbytečně, no to je neskutečný. Kdo tam asi střílí tím Tomíkem? Dneska už žádný další kámoši neumřou, Tome. Jenom ty. Bavte se ho. Bude mi chybět to naše tlachání na prostě. Nebude. Ty sebestřenej hajzle. Když chceš vyjebat se šéfem, jebeš s náma všema. Já už ten skript chápu, buď tu hlavu dáte na první zásah, anebo pak má vyšší damage ten enemáč. Krejse, neporušuj pravidla skriptu. Seš krytej, seš v pohodě. Nekryješ se, seš mrtvej. Líbil by se mi ten Tomík teda jako. Běžíš teda tak do prdele. Je mi líto, Tome. Udělal bys to samý. Žádný bokovky. Jedno z mála pravidel, co máme. A krči tu lékárnu. Tady jich stejně bude určitě víc. Jo. Tak tohle bylo těsný. Nebo na tom radaru vidět nebyl, Parchant. Tak vykoukni. Jako ten Tomík je tady takový nějaký slabý, bych řekl. Já to ustřelím tou devítkou asi všechno, jak to tak vypadá. On ho dohodí až sem, ne ty vole. No jasný, ty vole, to je prostě 100% aim. Tady se nekryje ta postava, tady se nekryje prostě ty vole. To je tak z prdele udělaný ty vole, že jsou i na skriptovém ty zóny, kde se ten... To mi může jenom krejt. Proč ten cover systém dělá, když to stejně nefunguje? Tak nějaký Tomík máme. Hele, kde jsou ty koktejly? Bedna plná koktejlů, seberu je všechny a mám v zásobníku nebo inventáři jenom dva. Neuvěřitelný nesmysl. Vole, jak čekal na tu kulku. Pak útek. Tak tady čekám nějaký pojeb, takže se budu krejt. Dobrý. Tady. Oj, vole. Tak teďka vyběhne, ne? On je tam ještě jeden. No díky, že mi to říkáš. Názejte na něj plameny! Vidíte s těma plamenama do prdele, ty vole. Je, on už je mrtvý, jo. Tak.
Hele, zbyly mi ještě jedny plameny, jak to říkají oni. Tady dokonce lékárna, super. Ty krávo. Mě to ale fakt nebaví, ty vole, jak je to naskriptovaný. Musíš se tadyhle coverovat, tadyhle se musíš coverovat. Střelím do sama, on uteče, ne? Kurva, vole, tohle je. Takže musím jít do toho sama. A pak teprve ty ostatní. Já se to vysedu. Hele, moment, a co ta munice jako? Já mám jenom... Ono to tady na tom checkpointu sebere munici, nebo jako co? Já nemám mulťák, já mám 10 nábojů do pistole. Děláte si prdel ze mě. Tady ale nic... Jo, tady jsou ty mulťáky dobrý. Já si vezmu aspoň ty mulťáky. Ty vole... A měl jsem víc munice na 100%. Ještě jsme ani nezačal. Tady. Tohle nebudu komentovat. Tohle fakt nebudu komentovat, ty vole. Jasně, zase málo munice, prostě tenhle checkpoint je s málo municí, chápu to. Zamířím na sama, on zdrhne. Tady se budu krejt. Tenhle se přemístí tam. Tamhle ten vykoukne, šup, dělej, ty vole, nemáme na to celý den. Tam ten hodí moloťák. Musím počkat, než to dohoří, ty vole, tak prostě už úplně přesně víš, co se má dělat a pak to bude v pohodě. Počkej. Lékárnu radši. Tak, mám munici, super. Naházíme na něj plameny. Tamhle. Jo, tady ještě jeden schovaný. A jeden je tamhle. Jo, tam nedostřelím. Tak, co bude dál? Vole. To byl granát, ne? Čisto? Dobrý. Ježíš, to je nuda, ty vole. Naskriptovaný.
Hej. Jo, on tam má nějaký posily ještě, takže to není jako v originále. Zase prostě musel být něčím originální, rádoby. No, vylevý, koukni. Ty ve, kolik zásahů mu mám dát do té hlavy, jako. Neuvěřitelný. Vykoukni, vykoukni. Ty vole. Vybírá nás. Tady bude. Do píči, ty vole. Tohle už je fakt na hovno. Takhle mi to nebaví. Ani o tom radaru vidět nebyl, ne? Tam střílí Tomíkem do prázdna. Salieri nás bral na úl. Tak, vylez. Čtyři zásahy do hlavy. Jo, já jsem neměl nabito. Přesně, čtyři, prostě to... Já se fakt musím smát tomu, jako prostě... Tady neuděl... Je, ten granát bych zapomněl. Co ti chtěli dokázat, ty vole, jako? Vydělej, vykoukni. Tak a či toho Tomiho? Čisto? Já tomu už nevěřím normálně. Ty vole, to už je konec. Šťastná trefa, Tome. Ale na Fetu je dobrý, že ti dokáže zaplatit spoustu chlapů. Cejměte ho hodně. Aha, takže round two. Zasah do hlavy, super. Kolik tady těch krávovin ještě bude? Jebe, je se granát nějaký, ne? Ule. Ale můžu. Můžu. Všichni pojete do prdele. Tak, kam po teďka? Čekaj, kam se jde? To se jde dolů. Se zase tohle za nesmysl. Teď má být nahoře ta přestřelka finální. Chlapí, ty vole, no. Už tě tenhle život nebaví, Tome, já vím. Už to v tobě roste roky. Ale teď už existuje jediná cesta ven. A já jsem ten, kdo tě na ní pošle. Je ten zmrt. S tímhle životem nemůžeš jen tak skončit. Ten se žije až do konce. Aha, granát, jasně. Jsem rád. Ty vole. Už zase.
chtěli být originální, ne? Nemohlo to skončit tam. Tady musí být ještě prostě round 2, ty vole, někde dole. Aby to nedávalo smysl. Hele, ještě, že mám ty náboje už, ty vole. Já vím, už to v tobě roste roky. Ale teď už existuje jediná cesta ven. A já jsem ten, kdo tě na ní pošle. Nej. Tak, kamr. Můžeš utéct, kam chceš, Salieri. Pomoz mi s tímhle chlapem, Tome. Tak co bude, přátelství, sračka? Tentokrát tě nikdo k doktorovi neodtáhne, Sale. Teď mě zabiješ, a co Don? Ten po tobě nikdy nepřestane jít. Když mě necháš naživu, řeknu Salierimu, že jsi mrtvej. Můžeš zmizet. Stejně jako Frank. Jenže Franka dostali. Byl bys chytřejší a zůstal zašitej. Ne? Co se mu stalo? Zašíval se v Evropě. Ale byl blbej. A začal sázet na přídosti. Jasně, Frank byl blbej. Ne, blbý jste byli vy, ty vole. Takže Salieri... Ach jo. Za ním poslal lidi. To tak zkazili. A jeho rodina? A nic, nebudu to kecat, poslechneme si. Tady už bude jenom asi sekvence, ne? Zase stejná situace, Tome. Zase se nemůžeš rozhodnout. To ten hlásek, co máš věčně v hlavě. Možná zní jako tvoje očička. Nebo Sára. Co ti říká, že to nesmíš zmáčknout. A ty pak nevíš, co s tím. Pokaždý, co odevřeš hubu, je to jasnější. Ale že jsme se nasmáli, co? Vzpomínáš, jak jsme... Já, ty a Pauli... Tohle je úplně vohovně. No jo, no. Chápu vaši situaci, Tome, a rád bych vaší rodině pomohl. Ale pokud nebudete chtít svědčit u soudu, nic s tím nezmůžu. Tomu snad rozumíte. Budete sedět na té lavici a dívat se na Salieriho, Ralfa, Vinnyho, možná i Sáři na tátu. Tak nevím, jestli na tohle máte žaludek. Udělám, co bude třeba. Ale mojí rodině musíte zajistit novou identitu a dostat ji co nejdál odsud. No tak to moment, od toho našeho tlachání k novému životu pro Sáru a dcerku je hodně dlouhá cesta. V tom případě tu mrhám vaším časem. I svým. Potřebuju z města. Hele, Tome. Já mám taky rodinu. Ženu a 4 kluky. Všechny těsně po sobě? Jo. Takže rozumím, čím si procházíte. Neustálej děsivý strach, jestli někdo z nich odejde dřív než vy. Ale tohle bude největší případ, jaký kdy tohle město zažilo. Může se to táhnout roky a nevím, zda vás tak dlouho dokážu ochránit. S tím, jak to tam u nás vypadá. Všichni musí něco jíst, ne? I zasraný policajti. Jen si být upřímnej. Několika lidem u nás můžu věřit, ale moc jich není. Jestli si mám vybrat mezi sebou a váma, tak ze svojí ženy vdovu dělat nechci. A držet při životě vás nevidím jako morální povinnost. Ale zkusím to.
Vím, že se mi snažíte nakukat, že tady vůbec o nic nejde. No ale teď mluvíme o celý vaší kariéře. Ať už já skončím jakkoliv, živej nebo mrtvej. Vy budete ten, co rozlousknul Morella a sundal Dona. Salieri bude váš odkaz. Nemyslete, že mě znáte, Tome. Salieri patří za mříže. Já vám pomůžu, pokud vy pomůžete mě dostat ho tam. To je celý. Tak to bude muset stačit. Tak a tenhle ten úžasný epilog už jen taková třešinka na dortu. Kdysi dávno. V úplně jiném životě. Mi někdo řekl, že rodina je pro člověka jako Achillova pata. Jeho největší slabina. A možná měl pravdu. Protože všechno dobrý je špatný. Co jsem kdy udělal, jsem dělal pro svou rodinu. Otočil jsem se zády k lidem, který jsem považoval za přátelé. Dodržel spoustu nelehkých slibů. 8 let strávil. Na prostý samotě. Snažil se najít sama sebe, abych se vrátil domů. Jako lepší manžel, jako lepší otec. Lepší člověk. Ale teď, když jsem o kus starší a jen krapet moudřejší, už chápu, že rodina je naší největší slabinou, ale zároveň největší silou. Ráno nás tlačí ven z postele. Nutí nás honit se za sny, i když je nikdy nedokážeme dohonit. A nedovolí nám padnout. I když jsme příliš vyčerpaní udělat další krok. Pan Angelo. Ano. Pozdravuje vás pan Salieri. Tommy! Pamatujte, že teď... Ne, tohle tam říkat prostě nebudeš. Tuhle ta hláška tam vůbec není. Takhle to končit nemá, takže tam bude absolutní ticho. Já to tam nenechám prostě. Je to tam v titulcích, ale nebude to tam. Protože tohle je úplně... A co je tohle zase za sračku, co tady hraje? Zjade prdel, ne, vole. Escape, vole. Ono to jde přeskočit. No. Hele, Alt 4 a uvidíme se u té jízdy možná ještě. Tu tam možná dám. Je neskutečný, ty vole. Jako moje hodnocení bylo opravdu velice, jak to říct, zkreslený tím, že jsem hrál prostě starou mafii v nové grafice, ale ono to ve skutečnosti ta stará mafie není.
No nic, skončíme.